Rady, jsi připravený na dnešní skill testy? Ne. Začínáme jednoduchou mapou, potom se posuneme na obtížnější mapu. Přijď domů, prosím, nechej domů. Proč bys chtěl jít domů, kámo? Prosím. Je takový krásný den, to znamená, že si krásně zhrajeme. Není vůbec krásný den, je hnusně a je dusno, vole. Je nádherně, Rady, a hrajeme mapu, která se jmenuje Kamajikur, ok? Nic těžkýho, krásná mapa, nějakých 50%, jenom tak jako na rozehřátí. Nic prostě jako světoborného, 30 checkpointů. A jo. Nic, čeho by ses měl bát. Absolutně nic, čeho by ses měl bát. Ty víš, že já se ničeho nebojím, ani smrti prostě. To je pravda, to je samozřejmě pravda. To je možná ten problém. No. To je možná ten problém, Rady, který bych to jako asi viděl. Ale krása na těch kolejích, to hezky skáče. Já se tady chtěl dát úplně jakoby... Já nemám načtení, takže mi to neskáče. Cože? No, když je nemáš graficky načtení, tak ti to neskáče. Počkej, jako fakt? Já jsem myslel, že to nenačítá jenom texturu, ale prostě jakoby tu pevnou věc to načítá vždycky. Ne. To je zvláštní. A proč to? Jsem tady byl zaseklý na těch kolejích a nemohl jsem zatočit vůbec. To jsou taky koleje. Já prostě jsem to přejel. A trošku jiný. Jo, tady prostě stačí jet pomalu. Tady prostě stačí jet pomalu, aby se měl jakoby pod kontrolou to zatočení a pak budeš v klidu. Boost, rychlost nahoru. Jasný. Nic těžkýho. Nic, co by se nedalo zvládnout. Asi jenom srovnám. Já vůbec nevím, co tam je, jako já nevidím ty textury, jakože já ti asi nedělám srandu, kámo. Jak tam můžeš vidět ty textury? Já nevidím ty textury. Ty se snažíš jako vymluvit z téhle hry prostě. Ne, já už tam jsem. Ty se snažíš vymluvit prostě z toho. Hele, pojďme se rád dneska za cíl. Já jsem nahoře, vole. Že nedostaneš DNF, Rady. Jo? Pojďme se rád a prostě. A tak ty jako seš na mě rychlej, kámo, já hraju poprvé tady ty jakože věci. Jak se tomu říká tady ty věci? Skill testy? Jo, skill testy, nebo jak se jim říká, takovýhle zprostý slova na mě tady vytahuješ. Počkej, jak jako to hraješ poprvé, já jsem byl zamyšlený. Jak jako to myslíš, že to hraješ poprvé? No já jsem nikdy nehrál GTAčko ani. Já ani nevím, co to je GTAčko. Tomu nahrál jsme spolu podle mě třeba 300 videí v GTAčku. A to jsou jenom heisty čistě. Můžete se zeptat, kolik jsi strávil hodin na roleplay? Zhruba jenom, prostě odhadem. No, něco přes 1000 určitě, no. Jenom na roleplay. No, myslím si, že jo. To je hrozný, to je fakt hrozný. To mi je líto. Vem si, protože jsme, že jo, streamovali 8 hodin denně. Jenom jako na serveru, ale jako ta příprava trvala díl, když jsem třeba dělal prezidenta Ruska a takhle, že jo. Aha, ten je nahazovák, já jsem to nemusel dělat vůbec takhle složitě. Tam se rytoval raidem. To možná zbytečný, to jsem vůbec neměl dělat. Kam, jsem měl tady jsou fakt otravný části prostě jenom. Na jakém seš checkpointu? Jsem na té zelené věci, a nevím jako kam, jo takhle. Nic složitýho. Jo. No to je jenom otravný, no. Tady jsou jenom otravné věci, vidím to, teď jsem přesně v části, která je hrozně otravná, protože teď spadnu, ne, nespadnu. Ale musím se tady třikrát zacouvat. Ježišmarjáš, že tady jsou ty šipky, tyhle, aby se ztratil zase. Jo, jako ty jsi ten... na tom baráku teď nahoře, jak to tam je úzký. Jo. Ne, to už jsem dál, já už jsem jakoby na tom náměstí, vole. Jo, tak to jak jo. Jak máš ty checkpointy zadaná. Tak tady jsi kousek za mnou. Wow. To je velmi dobrá zpráva, Rady. Wow. A já věřím tomu, že bys teď nemusel dostat prostě DNF. Ale ty to neuděláš, kámo. Ty jsi strašně škodolibý člověk. Víš, že to se mi líbí prostě trochu, když dostaneš DNF. No. Kámo, já jsem, kámo. Říct? Protože tě znám. Jak to, kámo, mě může říct? Mě to trhá srdce pokaždý, když prostě ti musím dát DNF prostě. Pokaždý. Ty jsi takový lhář, kámo. Nejhorší je, že on tomu ještě věří. To je tam ještě horší. Co? Ne. Prostě to jsou nejlepší lháře, který věří svým vlastním mužím. Já, kámo, dávajte se na to pozor. Mě nedělá radost, když dostaneš DNF. Absolutně ne. Vidím, jak tam jezdíš, tyho, nahoře. Já jsem čekal na tebe teď třeba 30 vteřin. Ale... Jo, 30 vteřin jsi na mě čekal. No. Děkuju, Honzo, ty jsi tak hodný člověk. No, nemáš zač? Já počkám klidně deal, Rady, jestli chceš. Já počkám klidně deal. Neděláme to problém. Počkej, já jsem umbraný, jo, takhle.
Rozumím. Říkej, kde seš, kde seš? Jo, ty už seš tady. Obranek. Tak jsi kousek za mnou, to není vůbec špatný. No, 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 a nahoru, a nahoru, nahoru. Je, je. Dobrý, vítej, vítej v klubu, tady musíš jako skočit dolů. Wallridenout to skrz tady tu džuznu. Ty krásu, tak ty seš frajer. Seš frajer rady, skoro se na první pokus. To je dobrá práce. Já nejsem frajer, kámo, I'm with the science team. Yeah. Yeah. Tak tam musíš mít trošku víc toho. No, jako musíš tam být prostě jako akorátní, to jako nemůžeš být moc prostě, chápeš? Občas seš moc, kámo. Občas seš akurátní a ty musíš najít ten balans prostě, jo? To je jako, ne, to je jako když jdeš prostě na drink. Nechceš být moc prostě. Stůj, more. Yeah. Dobrý. Dobrý. Co se děje tady? Pome. Tak, pome. To je krása. Ježišmarja, já jsem to přeletěl úplně. No nic, kamaráde. Tohle je velmi pěkná mapa. Jsem rád, že dnes není ten den, co dostaneš DNF. Počkej, prostě. Před koncem ještě. Jo, já nečekám. Já čekám. Nebo jakože teď nečekám, ale jakoby počítám s tím, že nedostaneš jako DNF dneska. No, to říkáš teď. A já vám říkám, on prostě on je přesvědčený. Ne, já to myslím vážně prostě. No jo, jasně, pan lhář. Tak pojď. Sadím si, že jsi tady šikanoval včera jako oldu, vole, nejvíc. Ne? Ty krása, no, kdybys viděl, co jsem teď udělal, abych si to zrychlil. No tak tohle byla ta největší frajeřina za dlouhou dobu prostě. Jako normálně to tak jako pasuju, automaticky. Dobrý, dobrý. 28. checkpoint, zbývá nám 10 checkpointů do cíle. Projíždíme tady nějakou stavbou. Stavební materiál. Jasně, tady to není reálná textura, chápu. Rozumím. On se je reálná textura. Musíme najít další checkpoint na stavbě. Co se dělá na tom, jak jsou tam ty kužely? To máš dělat wallride, nebo to máš jet horem? Já se nepamatuju už asi, co tam bylo. Jak jsou tam ty dva stánky? Fruity. Fruity di mare. Jo, takže to máš asi jet horem, ne? Je to možný. Že vůbec nefunguje vyvažování prostě najednou v téhle mapě, já to nechápu. No, kdybyste tady viděli, jak jsem letěl teďka, fakt jako... Tak se letěl dobře, bohužel to tady nenatáčel, takže vám to nemůžu ukázat. Krásně, taková škoda prostě. Já nemám místo na počítači. Jo, no tak to jo. Ne, to je pochopitelný samozřejmě, to je pochopitelný. Tak já tady mám všechny tvoje videa, že jo, za poslední jako měsíc, jako vím si, kolik je tady na tom gamingu. Já to samozřejmě respektuju rady, beru to. Vnímáš to? Vnímám to. Skenuju to. Tak to je dobře. Zase nejsme v Alberto, bys to skenoval, jo? Samozřejmě, samozřejmě. Zase bych to tak nehrotil, jo, jako víš co. Dobrý, dobrý. Pojď, tak pojď. Kámo, tak ten, kdo vymyslel tu hradbu, je fakt jako... Helikoptéra! Dobrý, letnul jsem to. Tady ten frajerský kousek mě málem stál pád. Ale my pokračujeme dál a jdeme si pro ten cíl. Pokračuješ, ale nejsi zaseklý na ničem. Ne, kámo, jenom jsem nemohl trefit tu hradbu, jako já jsem měl rychle, ne? A ten najednou ta hradba mě trošku jako... I finesila teda. Číslo tvého checkpointu je? Co to má dělat? 27. Je to dobrý. What the fo? What the fo? Já nic nevidím. Yeah. Tak to staveniště je asi můj konec, kamaráde. Jak to? Já jsem tady teď trošku zmatenej. Já jsem zmáčknutej mezi dvěma takovýma jako půlkama.
Dobrý. Aha, venku. Povídej. Já jsem venku, a to je složitý prostě, jako představ si, jako kdyby tě prostě jako, no, to je jedno. To je jedno. Já to radši nebudu komentovat. Jo. Dobrý. Takže znamení, že to je tvůj konec, což znamená, že prostě jakoby seš připravený na to DNF. Jakoby já mám tady problém s texturou, že se mi prostě jedno kolo proboří do toho a já nevím, co s tím jako mám dělat, bych ti řekl pravdu. Mě tady mi nebaví jezdit prostě pomalu, takže takhle proskočíme, jo, jenom abych prostě jako, ty krály, já už tady fakt dělám prostě jako hrozný věci v těch mapách rady, hrozný věci. Půjdeš do kriminálu kvůli tomu? Jako, že to je prostě tak moc dobrý, že jail time. Jo. No prostě jaký za byl prime time, jakoby je prime time a je jail time. Jakože za co seš v kriminálu, kámo, prostě byl jsem moc dobrý v GTA skill testech. No. Prostě oni to nechtěli vidět. Kdo? Oni. Ty vole, kámo. No, tady mám maličký problém se skokem. Dám tomu ještě tak dva pokusy a pak tam jsem samozřejmě. Aha, to je poslední checkpoint rady. To je poslední checkpoint. Mně se prostě propadávají kola do textury, já nevím, co mám dělat, bych ti řekl pravdu. Víš, co to znamená? Vím, co to znamená. Znáš pravidla hry. Ježišmarja. Znáš pravidla hry, že jo? Ano, já je znám. Ne, já jako, chápeš, já bych hrozně rád jako počkal. Jo, hrozně rád počkal. Ale. Aha, no. Ale prostě no. Jako nejde to, jako fyzicky no. To prostě není možný. Jasný. Takže mi to je líto. Samozřejmě to strašně líto, no. Ah, dobrý, jsem v klidu, jedu. Krása střídá nádheru. Vynikající práce prostě. Dojeli jsme první mapu, to byla ta jednodušší by the way. A teď se můžeme posunout na tu složitější rady. Doufám, že se těšíš. Jo, tak já jsem tady na tom staveništi, že jo. Jako nemohl si počkat, že jo. Tady doleva? Prostě no, DNF. A, počkej, a kde jsi propadával, teď tam seš? Kde jsi teď dostal k dalšímu checkpointu? No už, vidíš, mě se propadává prostě jakože kolo na rovných místech. Život je občas život, jdeme si dát druhou mapu. Aha, tak jo, děkuji. Víš, co jsem zjistil? Co jsi zjistil? Víš, tě opravdu nemám rád. Ale proč, kam? Já dělám všechno pro tebe, prostě jenom hezký. Všechno prostě. Zažíváme spolu krásné věci, hrajeme spolu krásné věci, prostě jíme spolu krásné věci. Kde je ten problém? Ty mi prostě chceš strapnit, kámo, že za to, že jak prohráváš v UNU nebo v golfu občas, tak ti mě musíš strapnit, musíš to vynahradit prostě. Kámo, to není pravda, to bych nikdy neudělal. Nikdy. Já ti věřím, jo. Nikdy bych to neudělal. Rozumím tomu, hele, v pořádku. Jako, já fakt nechápu, jak to myslíš prostě, tady tu věc. Mm-hmm. Nerozumím tomu. Mm-hmm. Jo. Vždycky, když udělal ten checkpoint, tak ty vole, kámo, teďka jsem čekal 30 sekund, už to musíme dojet, ty vole, ježišmarja. Víš co, tak já počkám tady v té mapě. Ne, dobrý, musím, jako ne, to je jasný, že tady ne, už ne, to je, jasný, to je já mrtvý počkám prostě. Počkám tady v té mapě prostě, jako aby prostě se ti neděli takový jako špatný věci, aby se ti nedělo zlo prostě. Říkám, Honzo, prosím tě, můžeme dát nějaký jako jednodušší mapy? Jo, kámo. Víš, co jsem vybral za mapu rady? Hard German Parkour. Ale tak to, že se to jmenuje Hard German Parkour, neznamená, že to je těžký. Jo, nebo že to bude těžký. Aha. Bylo těsný. Jako tady to je takový jako nepříjemný, ale není to těžký, že jo? Tohle je jenom od timingu. Tohle prostě jenom, když se k tobě anténa otočí zády, musíš jet. To je prostě stejný jako, prostě musíš jet za radarem. Jo, ne před radarem, za. Jo, krásná práce. A hop. Je. No, tohle je ta nepříjemná věc samozřejmě. Dobrý. Tak kámo, to je nejvíc otravná věc. Je to trošku otravný. Je to maličko otravný, to musím prostě přiznat. Prostě jako, ale líbí se mi ta kreativita prostě těch lidí, že jako vždycky najdou způsob, jak tě jako prostě ještě něco víc naštvat. Jako v těch skill testech. A to je dobrý, ne? Mhm. Dobrý, jsem tam.
Tam to nebylo nic těžkýho, jo? Tam to nebylo je nic to jenom těžkýho. Otravný, no. Je to jenom otravný. Je to jenom otravný. Ježišmarja, tak tady to je. Tak tady je další samozřejmě část jako otravnosti. Jedu tady s tím mikrobusem. No tak to si, kámo, oni jsou každý jinak jako daleko od sebe. Tady prostě jenom je to random generátor toho, jestli tě trefí ta vrtule, která tě teď trefila, anebo ne. Nic jinýho se tam neděje. Jako tohle je přehlídka prostě divných aut, který můžeš řídit v GTAčku. Jako jo, no. Jako v podstatě jo. Jo, jo, je to absolutně přehlídka divných aut v GTAčku, který můžeš řídit. Ale to... Tam, what the fuck? Já jsem to projel, ale tam nebyl checkpoint na konci, nebo máš jít doprava, nebo jako co se děje? Ne, tam je checkpoint. Tam bys do něj měl spadnout normálně, tam je ten transform. Jo, nebo? Tam máš jít doprava, vole. Ježišmarja. Ne, nemáš jít doprava, máš jít doprava. Máš jít doprava, vole. Pojď. Ne, kámo, proč? Proč by tohle to někdo dělal? Proč by někdo dělal takovouhle mapu? Já nevím, co mám dělat, prostě jako životně prostě. Jsem zaseklej. No já jsem říkal, že by se jako mohli přestat natáčet jako skill testy, co vy na to lidi? Ne. Já si myslím, že skill testy jsou úplně zbytečný, jakože měli bychom je zakázat na tady tom kanále. Ne, rozhodně ne. Ty je chceš zakázat jenom, protože nechceš hrát. Já? Jo. Ty víš, že já zbožňuju skill testy, já jsem pan skill test, já to jenom vždycky hraju na videu, aby se jako nevypravil. Tak kámo, tím pádem já ti ale nechci odepřít prostě tady tu tvoji oblíbenou laskomenu. Chápeš, to jako kdyby si mi řekl, že miluješ prostě pařížský dort, a já bych řekl, ne kámo, nebudeš jíst pařížský dort. A já chci, aby si jedl pařížský dort, když prostě ho máš. Já ani nevím, co to je pařížský dort, tak... Říkám, to bylo jenom... Tak jak kdybys neměl rád šašlik, chápeš? Prostě jak kdybys měl rád šašlik, aby ti řekl, nemůžeš. Šašlik, kámo. Kam miluješ šašlik. Já ani nevím, o čem se bavíme teďka, jako. Kámo, teď, jako, máš rád šašlik. Ale já nevím, co to je ani, kámo. Teď máš video na kanále, kde jsi ho vařil, kde jsi nám ukazoval, už jak se vařil. Už je smazený. Takže nemáš žádný evidence, kámo. Já mám, kámo, takových důkazů, prostě. Ještě jedno, mě to, kámo, odpál. Tohle jste fakt hrozný. Ty vole, samozřejmě, já trefím všechny vrtule, všechny, jako, po cestě. No, že jsi takový jako pocestnej, trochu. No. Ty kráso, to má, kámo, těžiště jak velbloud. A tady to je ještě jedno, dvakrát to musím dát tady. No tak to mě normálně rozesračkuj. Kámo, proč já mám prostě tak takovou smůlu na ty? Ne, kámo, ty nevíš, co je smůla. Ty nevíš, co je smůla, rady. Ty legitimně nevíš, co je smůla. Já bych teď mohl být jako smolnej ministr prostě jako. Když by byla taková pozice. Smolnej ministr. Kámo. Chceš to vyměnit? Že ty mi uděláš to a já už klidně, kámo, klidně. No, tak pojď. Tak pojď sem ty. Co máš dělat? Jet. Tak jo, jsem na radiopočítači, tady to není vůbec těžký. Jo. Kámo, no tak to je takové... Chápeš, jo? Mhm. Rozumíš, jo? Rozumím. Kámo, kolik váží to auto? 50 tisíc tun? No a to není to nejhorší, protože ono tam teprve přijde, ta hrozná část. Jo, ty se musíš chytit. Je to hnusný, co? Jako příjemný to úplně není. Může být samozřejmě hůře. To nechce chytit kolama, jo. Co to je za auto? To jsem nikdy neviděl ani. Já taky ne, právě. Počkej. Ale tak tomu bude nějaký trik, ne? To je prostě jako... No to nejde, já se přes tam tu část dostanu, ale pak tam je další, jakoby tři hnusný skoky bez checkpointu a to auto se prostě chová takhle. No já to vidím jako, ale... What the fuck? Mně přijde jako, že...
tady není dost... Oh, shit! Dost velká rychlost, ne? Na to, abys to dal. Jak se tohle to dělá, ty vole? Jsem rád, že teď tady jsme dva s kontaktem, takže se budeme moc bourat. Wow. To je super, Honzo. Jeď. Mm-hmm. Pomohl ti to? Mhm, moc. Ah, kam já jsem se... Ne. Dobrý. Jsem tam. Jsem tam, pohoda. Já jsem tam poprvý. A ještě musím dát takovýhle skok dvakrát. A jak se to dělá ten skok? Jakože, jak ho uděláš, abys dopadl fakt dobře? Tak počkej, kam od sem se nevejde oba? To si mohl říct, že tam ještě stojíš. Kamo, ty jsi mě tam neviděl? Ne. Do prčic, já jsem si ti snažil vyhnout a teď jsem to posral. Mm-hmm. Dobrý, dobrzdil jsem. Dobrzdil jsem, jedu. Jedu. Ho, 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 it's magic. No, tak to bude magic, jestli tady to jakoby někdy dáme. Kamo, to auto prostě jako je fakt tak strašně divný. Tak strašně divný na ovládání. To je prostě... To jde cítit tak, kdyby to bylo nejtěžší auto prostě v téhle hře. Nejtěžší. Děkuji, ano. Pojď, já ti věřím, vole. Tam je nejhorší, vole, že ani to, jak dáváš, že se rozjedeš, vole, tak to ti nepomůže vůbec, ty vole. Že ono to jede stejně, vole, jako kdyby jsi, jako... No, jako... Já to prostě i s tím boostem, jako tam nejsem schopný lennout. Ty prostě, ale ono, teď prostě třeba mě to auto celý padá, ty ho ve vzduchu ovládáš, jak kdyby nemělo žádnou váhu, ale pak prostě, jak dopadneš a jedno kolo ti sklouzne, tak prostě máš smůlu. Jsi fajzlu. Yes, yes, ne, ne! Dobrý, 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 no ale ještě to musím dát jednou. Pojď, Honzo, já ti věřím. Tak jdu. Udělej to pro nás všechny, ty vole. Končí to trápení. Já nic nevidím. Ne, ne, no, jakoby... Ne, ne, ne. Jo? Jo? Jakoby... Budu to muset procouvat. Ale to bych asi mohl dát. To bys mohl dát. To bych mohl dát. To bych mohl dát, kam. Ono to jede stejně jako... Stejně pomalu, jako když to... Jo, to jo, tam jde jenom o to, že mi nesmí jakoby zapadnout kola tady, že jo? No tak to je samozřejmě potom blbý, protože pak se převrátíš, no? Dobrý, dobrý. Sleduješ mě, jo? Já normálně jsem začal cítit tep... Ty vole, no tak... Tep ve svých uších, jako ve sluchátkách. Ty tak moc intenz to je. Kámo, tak to je, tohle auto je opravdu... Yes! Jo! Jo! Fakt jsi to dal? Kamo, what the fuck, já mám vzducholoď. Já... Kamo, můžeš pro mě něco udělat? Jo. Můžeš tady najet a já najedu na tebe. A já tě odvezu do toho checkpointu. Jo. Kamo, jak to, že mám vzducholoď? What the fuck, ty můžeš mít vzducholoď ve skill testu, to jsem nikdy v životě nezažil. A nebylo tvoje video, že jsme unášeli vzducholoď? Ale ve skill testu. Tak. Au. Musíš se nějak nasměrovat, hele. Jo, takhle, na tady to, jo. Okej. Dobré, počkej, stůj. Já, kámo, ono to neovládá zase tak dobře. Dobré. Myslíš, že tě odvezu do toho checkpointu? No jasný. Proč to klesá tak moc? Jo, kámo. Opatrně. Kámo, tak jestli tě zvládnu odvíz do toho... Fakt pomalinku, polehoučku. Já jdu pomalu. Kamo. Děkuju, Honzo, jsi hodnej. Kamo, tak jestli tady to dáme, tak jsme absolutní frajeři. Ne, ty jsi absolutní frajer. Ne. Rady, couvni, couvej. Couvej. Couvám. Ne! Ty vole! Těsně předtím, sorry. Já jsem nedával pozor, já jsem nezastavil kolama, vole. Já to aspoň zkusím ještě jednou, teďka třeba, zkusit jak jsem měl prostě pauzu, tak to najednou půjde. Přesně. Tak jsem se sekl takovým způsobem, že to nejde ani.
Ale hustá, jakože tady to bylo teda fakt jako za dlouhou dobu jedna z nejotravnějších věcí. Bylo to příšerný. Který jsem cítil. Proč prostě vzducholodě nejsou normálně ve skill testech? Nevím. Taky mi to přijde jako... Proč se nejsou v závodu prostě vzducholodí? Víš, co by měli udělat, kámo? Jakože co-op, kdy jeden týpek je jakoby na pěšky a druhý na tý vzducholodí a mají jako si dávat checkpointy. Kámo, myslíš si, že bychom si mohli koupit naši vzducholoď? Jako v reálu? Ty, na to jsou asi nějaký zákony. Všechno, co je vzduch, na to jsou nějaký speciální zákony. Tak to je jasný. Myslím, že v Pardubicích, že jo, tady je letiště jako vojenský. Ale ono jich je málo na světě, mám pocit, těch vzducholodí obecně. Tak to je jasný, že jo. Že to je jako nebezpečný, nebo co? Já už si nemyslím, že to je teďka nebezpečný, ne? Tak ono dřív to bylo nebezpečný. Wow. Dřív to bylo nebezpečný. Ty se zabil. No já, mě vybouchla ta vzducholodí. Ne, já to musím udělat znovu celý. Ty kráso. Už jsem byl skoro jako na té druhé platformě, ale prostě... Jak jsi udělal to, aby tě to nevychýlilo vůbec, jako? No, prostě jakoby se to nějakým způsobem náhodně povedlo. Nebylo to podle mě jako ovlivněné. Nebylo to jako plánované. Ne, jako takhle, chtěl jsem to tak, ale nevím, jestli se to tak stalo, protože jsem to tak chtěl. Okej, vypadá to, že já tady už mám jenom cestu do cíle, což... Jako mě upřímně celkem těší. Tahle ta mapa mi dala maličko zabrat. Byla jako trošku víc spicy. No tady ta část je prostě jako příšerná, jako sorry. Ale prostě lidi, tohle je to, co chcete. Prostě chcete jako trošku spicy mapy. Život je prostě občas spicy a... tady jsou neviditelné. Ty vole, ne, to je příšerné. Kámo, proč? Ten týpek prostě, jako aby ještě to bylo naposledy zlý, jo? Aby byl naposledy zlej. Tak na konci je neviditelná platforma, skrz kterou musíš jet, která je zakrytá jakoby boostama. A těch boostů tam je 6 vedle sebe a podle mě jenom jedna z nich bude jako... Chápeš? Chápu. Do prčic! Takže on mě tady teď donutí jet 6krát tady tu věc třeba, když budu mít jako smůlu. Jenom abych zjistil, která cesta je to správná cesta. Kámo. Ale chápu tvoje pocity, Dady, chápu. Ne, já tam. Prostě, já jakože, já se tam dostávám jako teďka pravidelně, ale prostě ten, já asi jsem retardovaný a nechápu fyziku, nebo já nevím, jakože jak to mám najet tak? Aha, tady asi. Abych se nevychýlil jako úplně dementně s tím autem. Dobrý. Tak pojď. Okay, tady bychom nemuseli už spadnout na posledních šutrech, jsme v cíli. Tohle byly dnešní mapy. Podívejte se na Dadyho kanál, potrápili jsme ho tam s GTAčkem taky a uvidíme se zase příště. Čau! Kámo, tak tohle to bylo fakt.